tohle je motorsport. Tak to řekni, pojď Hoňo. Toto je závodění. Tak to vypadá, že máme opraveno. Můžu to vyzkoušet. Doufám, že to bude lepší než ta první jízda dnešní. Včera to bylo tak hezky, když jsem jezdil, ale dneska... Ale to nevadí. To k tomu patří, máme zpátky kola, máme 4 kola, to je dobrý, auto jede. Takže teď dáme jenom kosmetiku nějakou a jeden zpátky na trať, no. Doufám, že někde uvidíte nějaký záběr, jak jsem tam skočil. Myslím si, že to bylo nějaký dramatický, ale prostě... Dál to nejelo, prostě jsme museli šroubovat, svařovat. Ale jak říkám, vždycky, když se svařuje na závodech, tak je to fakt dobrý, no. Tak svařování máme za sebou, tak teď už snad jenom dobrý. Já jsem přidával, ono to přidávalo. Já jsem brzdil, ono to brzdilo a stejně jsem oboural. Koho? Honzu Fojtíka. Ale geometrii má v pořádku, takže. Opraveno, jedeme dál. Začíná mě ta trať bavit. Mám ze sebe strach. Pavlíku, taky se bojíš? Ne. Já už se nebojím ničeho. To vždycky akorát rozbije a pak to musí někdo zpravovat. A vždycky to vyjde na tebe, že? Na tom přehodu, já byl tady, já se nemám být, ale... Ty jsi mi jako zašpinil pneumatiku tady? Jo, já jsem přehodil a najednou jsem byl tady. Já jsem dlouho v tom neseděl, já jsem ve výsledku asi hodinu nejel, jo? A pak říkám, ty vole, jak já vlastně dělám ten nástřel? Tak jsem si chtěl udělat bungee a pak říkám, já jsem docela rychle, jak jsem tam potáhl lídru. A ty jsi tam kopl zpátky do toho úhlu, tak to bylo dobrý. Já za tebou, A trochu se zase opřel, jako ty Magore. První zítka, já jsem ho zachránil, pak jsem ho tady najednou, ne, promiň, to jsem nechtěl. Ale čekal jsem, že mi dáš líd, no, Markante. Já jsem ti chtěl dát líd, kámo, a ty jsi stoupil na ten líd. Hej, já jsem tam stál jsem za tebou, ona až na mě začala mávat těma vlajkama, tak jsem ho vedle tebe. A já jsem chtěl jet líd. Jsem nevěděl, co s tím mám nebo nemám. Já jsem chtěl jet líd, protože jsem chtěl si natrénovat tu kvaldu, protože jsem to taky dlouho nenastřeloval, víš. A to je ono. Jo, to je něčemu jinému? No... Jak se cítíš do kvalifikací, co? No, ty jsi mi stoupil na to místo lídrovo a já jsem si nestihl natrénovat ten líd, jo? Ten líd, no. Ty se nekvalifikuješ? No to jo, jako bych se nebál. Ale? Kolik bude, 85? Já nevím, budeme mít stejně, dáme 95 bodů. Vůbec, ne? Já jezdím 76, mě to baví. No musíš 95 a musíš si říct 95 a pak to bude lepší. Když zajedeš míň, třeba to bude dobrý. Je dobrý, že tady na té trati upřímně nemám absolutně žádný jako stres. Já nevím, jak jsem si to odboural, já jsem měl teďka vlastně po třetí ten set, takže já jsem měl 6 průjezdů na trati. A nevím, nějak prostě je mi to asi jedno, nebo... Ta trať je dobrá, ona je klidná, jako není úplně to žádná hrůza. To je jako pohoda. Takže já se těším do kvaldy. Já taky. Budu lepší. Jo. Já bych jenom chtěl jako dodat, musíš si dát vysoký cíle. Vysoký cíle, jo?
Když si dáš nízký cíl a zajedeš, když si dáš 76 cíl, třeba zajedeš 60, to je blbý, musíš 95 a zajedeš těch 76. Já rád překvapím. Ha, Sám sebe. to já právě raději si nastavím ten velký cíl, pak se trochu zklamu, řeknu si, že jsou koště a že bych měl vytrénovat. Možná to zkusím, většinou zajedeš pěknou koldu. Ale dívej se, kámo, tam mám GoPro a tam bude vidět, jak jsem tě tlačil. Fakt? Jo, mě se... Ale jako tam to je moje, že? To je moje. 30 nemusel jako. Tady, ano. Ano, to je tvoje. Krása. A něžně se to. Něžně, kámo, já jsem ti s tím nechtěl nic udělat. Já už jsem na to přišel. Na co? To je problém. Já jsem ani... Já už to tady vidíš, jak je to tady zaražený. Pozornívaný, hele. Jej brďo. Ty máš dobrý ramínko. Počkej, já to Tak já to vyštelu, já to nebudu. Počkej, já to poťukám. Ale nevím. 81. 81. Měl 74. 74, já jsem myslel 76. To je dobrý. Hej. Máme za sebou kvalifikaci a jíme právě meloun. Po zaslouženě odměně. A já jsem spokojený, protože jsem se právě dozvěděl, že proč přestal stouvat, já jsem tě chtěl natlačit až někam do neznáma. Právě jsem se dozvěděl, že jsem první, zatím první. Samozřejmě ještě pojedeme celý jedno kolo. A to tady máme takový jako kontraserverze s jezdcama, aby jako se něco dělo a Keksík má 70 něco bodů, takže taky dobrý. Jo, taky dobrý. A jsem rád a jdu si uřezat ještě meloun. Je to jako zatím náročný den teda, ale doufám, že to takto půjde dál. A vůbec se necítím teda na 83 bodů, ale jo, je to dobrý. Pojďte, Keks vám k tomu taky něco řekne. Dobrý to bylo. Chceš něco vědět? Trať byla dobrá, auto fungovalo, jezdec je spokojen, nic se nepokazilo. Ne, paráda. To, co mi vlastně celý den šlo na těch mojich 6 tréninkových jízdách, tak jsem vlastně teďka pokazil. Brzo jsem vyjel ze zóny u těch betonů a špatně jsem trefil tu touch and go zónu, která je v prostředku před tím koncem, před tím vracákem. Ale vím, co mám zlepšit do příští jízdy a zašlápnu na to. Teď momentálně je to 74 bodů, myslím, nebo 76, 74. Takže za mě úplně super výsledek mezi tady takovou konkurencí. Takže jsem zvědavý, až se dojede první kolo, kam se posunu, ale myslím si, že horší jak 15. nebudu. Ambiciózní, je talentovaný, no a uvidíme, jestli ten drive mladého závodníka bude víc než prostředky zkušenosti ze strany Honzy Konečního. Honza Konečný teďka moc pěkně, Marek Kalus dost na nízku, musí to odbržďovat, má tam korekce, ale dostává se hodně. Dojede, kdo si myslíte, že bude postupečný do top 16. Do první i druhé zóny. Honza Konečný, zkušený Marek Kalus, až na zeď, menší kontakt se zdí. Honza Konečný je ponořený, ale hnedka za Markem Kalusem, který tam má menší korekce. A už je to jasný, Honza Konečný ježá postupuje do top 16. A my se do toho pojďme pustit. Michal Vychodil a Honza Novotný a tak tady je nakonec nějaký technický problém. Odjel rovně do depa a Honza Novotný. Přátelé, máme po top 32. Jel jsem s Michalem Vychodilem, ale měl závadu na autě, měl špatný čidlo klikové hřídele.
a při přehřátí nebo při zahřátí motoru mu přestalo ukazovat, to docílilo to, že chcípl motor. Takže náš battle vypadal tak, že jsme se rozjeli, on na nástřelu vlastně neudělal vůbec nic, on se jenom rozjel a chcíplo mu auto. Já jsem to nějak dojel, pak jsem jel Bayern a zvítězil jsem. Je to takový vítězství, nevítězství, ale teď momentálně mě čeká tam ta šedá věc. To je osudová. No. V Českém Těšíně jsem s tím Patrikem Čelotým jel. On už můj Instagram zná úplně totálně, protože já na každém příspěvku vždycky jako řeknu, že je dobrý jako a že mě porazil. Tak třeba to bude dneska jinak. No. Na Babi byl hratelný, tam měl půjčenou S14 nějakou, co měla jenom 400 koní. Tam jsem se vyřadil svojí vlastní chybou. No, tak dneska to budu muset napravit, no. Ale každopádně bude pekelně rychlej, bude kouřit, tak to takový to. It's a fucking super! Je to takový video někde, ne? Jdem do boje. Honza vlastně taky postoupil s Markem Kalousem. Tam to absolutně nebylo zadarmo, ale on vám k tomu určitě poví víc. Je tam prava, tam mi odchází můj spotter. Máme za sebou první battle, jel jsem ho s Marou Kalousem. Maro, zdravím tě, jel hezky, ale děkuji ti, že jsem tě mohl porazit dneska, protože jsme postoupili, takže jsme v top 16 a jedeme s Bartošem Pelkou. Myslím si, že už jsem to někam říkal, ale to vůbec nevadí, protože no, bude to sranda, no. Co vám budu vykládat? Má jedničkovýho bavoráka, takže krátkýho, na tady tu trať si myslím, že úplně ideál. Má 12válcový motor, což je taky super, protože má krouťák ze spod, ale za volantem sedí on, ne já. Takže tady to modrý je lepší a modrá prostě je dobrá, jo. A další věc, kterou bych vám rád řekl, že obě dvě auta jedou tu nejlepší převodovku na světě, a to je DMA Racing Gears, takže zdravím vás kluci do převodovkárny. A takže aspoň máme porovnání na reálné trati, no bude to zajímavý. Pojďte si to s náma užít. 99 Newton na druhé straně Honza Novotný, 46 koní, 570 Nm, Patrik Čelotej nahazuje Honza Novotný. Nepřidaří, že se musel potkat na pozici, aby netrefil Patrika Čelotej právě na straně Honza Novotný. Opět stačí, tak to měl veliké problémy, vidíme potom z opakovaného záznamu. Polovina Patrik Čelotej od začátku nalepený na Honzi Novotném, kterému se nedaří. Druhá už ale pěkně a Patrik Čelotej pořád blízko, až moc blízko, já si myslím, že hazarduje trošičku s tím jeho štěstíčkem. Opravdu velmi blízko, až dokonce lepí svého protivníka. Tak ví, že dělal, co jen mohl a držet se takhle blízko, takhle silného stroje a zkušeného závodníka. Je to tak, Patrik Čelotej je ten, který postupuje. No přátelé, já mám po závodním dnu a po Race the Street Ostrava, Dolní Vítkovice. Já jsem si tento den mega moc užil. Jako fanoušci jste byli úplně naprosto báječní, tak kulisu, kterou jste tady tvořili, a doufám, že ještě budete tvořit, protože teprve teď se jede top 16. Spoustu battlů nás ještě čeká a budeme držet teďka palce Honzovi, ale já jsem jel s Patrikem Čelotým po třetí na Race the Street, jednou v Těšíně, vypadl jsem s ním. Po druhé jsem jel na Plzeňské Babě, vypadl jsem s ním, po třetí jsem s ním jel tady v Dolních Vítkovicích a zase jsem vypadl, ale měl jsem na to, ale srovnal jsem, když jsem za ním jel chase. Taková hloupá chyba, ale neodpouští se, i toto je motorsport. Všem děkuju, co fandili a koukejte dál, protože on ještě jede. Lepší výsledek, Honza konečný velmi pěkně Honzu konečného na přehozu se snaží hnedka dostat. Trošičku tam byly zmatky na straně Bartoše Pelky, ale Honza konečný zatím moc. Jak ta trať vypadá teďka kontakty v průběhu té poslední zastáčky. Rozhodně na to má. Takových nás teďka nevím úplně, co tam stalo, ale Honza konečně vystartoval strašně pozdě, tam jsou nějaký technický. V úvodzovkách manuálne štartovanie. Zerá to tak, že Honza konečne na toto absolútne nebol upozornený a čakal práve na ten samotný semafor, preto neodštartoval tak, ako by chcel. Za konečný jde se svým chvílejícím kompresorem. Se mu v té první polovině podařilo výborně, Bartoš Pelka je teď ale měl v té zóně. Viděli jsme, že vlastně se do ní vůbec nedostal do
trpí rychlého Bartoše Pelku a Honza Konečný na Chaseu odvedl skvělý. Bartoš Pelka, tak nakonec Bartoš Pelka je ten, kdo teď je. Tak jenom ať víte, tak měl jsem natočený trošku jiný závěr tady toho videa, když jsem přijel z tratě a měl jsem v sobě emoce, kdy jsem teda nevěděl, proč jsem prohrál, ale potom, co za mnou začali chodit kamarádi a jící lidi, že bych měl dát protest, tak jsem zkoukl na live streamu a zjistil jsem, že neznám důvod, proč bych měl v battlu prohrát. Tak jsem to tady začal řešit, došlo to až tak, že jsem šel za porotou, nedal jsem teda oficiální protest, ale šel jsem za porotou a bylo mi vysvětleno, že když Bartoš Pelka minul skoro většinu zón, obzvlášť hlavně tam tu zadní vzadu, a já jsem od něho byl dál a on ke mně byl blíž, když já jsem tu zónu krásně vzal, tak že teda jako postupuje stejně. Takže bylo mi tvrzeno pravý opak, než by se drifty měly hodnotit. Upřímně jsem hodně naštvaný, zklamaný a smutný, i když jako svět se z toho nebortí, jo? Chleba levnější nebude a stejně zítra jdeme nebo pozítří jdeme všetci do práce a jako je to v pohodě. Já jsem rád vděčný za to, že někdo dělá porodce a za to, že to hodnotí. Trošku mě mrzí, že už není schopen uznat vinu, i když za ním člověk přijde a začne něco namítat a stále si říká to svoje. To možná v dalším nějakým videjku vám tady k tomu dám jako speciální vyjádření, jak by se to asi mělo třeba hodnotit. Každopádně uvidíme, no. Uvidíme. Teďkom jedem domů, bohužel ředitel závodu nic takového nezmění. Tento battle jsme prohráli, takže končíme v top 16, to je takové rozhodnutí a to je finální verdikt, to je finální defile. Děkuji celému svému týmu za to, že se o mě skvěle staral. Vlastně jedinou práci, kterou já jsem měl, tak bylo točit volantem a zavařit si rameno, které jsem si rozbil. A byl to jako skvělý den až na ten závěr, kdy prostě odjíždíme s takovou špetkou hořkosti na rtu. A jako je to tak velký, že člověka to normálně, jako tady toto skolí víc než... Vlastně tady toto je horší, než když jsem to auto pověsil jako na betony. Jo, když to měl jako porovnat, tak a ty betony jsem skočil sám, je to kus plechu, počítá se s tím, ale tady toto prostě jako za mě není absolutně v pořádku. No, toto prostě hodně mě mrzí, že někdo prostě, víte co, zmílit se může každý, to, že udělali takový rozhodnutí, já to nikomu nezazlívám. Ale já nechápu, že když už tam člověk přijde s něčím a opravdu to je viditelné. Takže mějte se hezky, děkuji, že jste to se mnou vydrželi dneska. Bohužel konec není úplně happy, ale jsme v pořádku, jsme všetci zdraví a teď nevím, co bude. Chtěli jsme se tady dneska večer dělat party, kdyby se nám něco povedlo, to se nám nepovedlo. Kolikátej jsem absolutně netuším, ale není to důležité. Jak říkám, stejně jdeme v pondělí všetci do práce a jsem zdravý, auto mám celý, takže všechny důležité body jsou naprosto v pořádku, jenom ten závod by se měl hodnotit jinak. Tak se mějte, doufám, že tady na to kouknou. Tady ti 3 rozhodčí, co tady byli, byl to Igor, Ondra a Karol, tím vás mám a zdravím vás, proti vašim osobám nemám vůbec nic, jenom absolutně nesouhlasím s tím, jak jste dneska rozhodli a cítím se totálně ukřivděný, podvedený a za tady takového porocování nevidím důvod, proč bych tento sport měl dál dělat. Asi si koupím plavky a půjdu plavat, stojí to hodně peněz a člověk rozhodně nedělá na to, aby potom došel na to. Nevím, jestli rozhodují sympatie nebo slepost, nebo ego, kdy už někdo není schopen ustoupit. Samozřejmě jsou to různé faktory, které my lidi normálně máme a máme je všetci, jenom v různých rovinách. Tak se mějte, toče, ahoj a děkuju.